Mamu, ale asi se sní tak věcem. Podívej, jak syčí, koukej, jak syčí. Ona jí něco udělá. Jí se to nelíbí, ty kočce. Teresko, ona chce něco příjemného. Musíš dělat malá. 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 Malinká kočička. Tak. Ale to se nedělá, kočička. Tichčí. My jsme viděli taky kočičku. Drápej, drápej, drápej. Jo, ona drápe. No, ne. Kolik to bude? Cici, cici. Jak svítí oči. Viděla jsi to? Koukej, jak jí svítily oči úplně, koukej. Koukej, viděla jsi to? Koukej, jak jí svítí oči, koukej. Ty svině jedna, co jsi tě volala, Prdeli.